Tak, vítejte u dalšího streamu o počítačích. Jako vždycky se budeme hlavně věnovat odpovědím na dostavu v chatu. Ale protože už se blíží vydání nových grafických karet, zatím nejvíc informací máme o kartách NVIDIA, tak i tady máme nějaké informace, které jsou jednak potvrzené, a potom i nějaké spekulace, které ještě nejsou úplně jasné. Mělo by to být tak, že představení těch nových grafických karet by mělo být nejspíš 1.9. v 18.00. Tohle to není věc, která by byla úplně moc o spekulaci. Tohle to už je na oficiálních GeForce stránkách ten se odpočet. Neboli je to od tohoto okamžiku zhruba za 16 dnů, velmi přesně. Tak já uvidím, jestli potom toho 1.9. udělám nějaký stream s nějakýma live reakcema nebo jak. Každopádně zatím toho teda moc nevíme, co tam bude. Říkají, že to je 21 let od vydání, já nevím, jestli to je jejich první grafické karty NVIDIAcky, něco jako GeForce. A to GeForce? To možná ani nebyla GeForce, možná to byla nějaká NVIDIA 256 nebo GeForce 256, něco takovýho. Tak, k tomu termínu bude velmi pravděpodobně uvedená nová generace grafických karet, o který už se spekuluje další dobu. A teď už jde jenom o to, jak to bude, co to bude mít za přesné hodnoty. Já bych řekl, že uvedení 1.9. neznamená, že v obchodech budeme mít 1.9. nový grafické karty. Minulá generace, neboli řekněme 2080 Ti, ty byly dostupné hodně zpožděně. Mám pocit, že ty byly uvedeny už někdy v 8. měsíci a na trh přišly třeba až v 10. nebo možná dokonce v 11. To bylo jako dost zdržený. Nepamatuju si to úplně přesně, ale myslím, že tam to bylo fakt jako výrazný. A generace předtím, řekněme 1080 Ti, tak ty podle mě taky byly o několik týdnů posunutý. Takže mě by třeba nepřekvapilo, kdyby 1.9. to bylo uvedený a reálná dostupnost byla až někdy v druhé polovině měsíce. Případně by mě ani zas tak nepřekvapilo, kdyby během takhle toho září 9. měsíce byla dostupnost pár karet, třeba referenčních od NVIDIA, a nějaký nereferenční by byly dostupný třeba až od dalšího měsíce. Tohle jsou spekulace, ale rozhodně to je dost možný. Odpovídalo by to předchozím letům. Jména karet zatím pořád neznáme, ale spekuluje se o názvech 2090, 3090, 3080. Já si myslím, že opuštění názvu Ti, případně Super, je naprosto zásadně nutný, protože nevěřili byste, jak je složitý vysvětlovat lidem, proč si mají koupit 2080 Ti a ne 2080 Super, protože pro normálního člověka, který se v tom neorientuje, to je jako koupit si auto červený nebo modrý, jedno je Ti, jedno je Super, ale přitom ty názvy v sobě skrývají to, že to je úplně jiná karta, což normální člověk neví. Nebo když místo Ti tam bude prostě 2090, tak to lidi pozná hned. No, ty jména ještě nejsou potvrzený, ale zatím to tak dost vypadá, že by to tak mohlo být. Dostali se na svět fotky nějakých grafických karet, to taky ještě totálně neoficiální, ale pokud by to bylo tak, já schválně se to pokusím najít. Ty, co to bylo, 3080, 11 memory, obrázky, to je ono, ale chci takovou tu trošku odzumovanější. Jedenáct memory PCB. To je ono. No, neboli dostala se tak nějak na internet tato fotka. A na ní vidíme několik zajímavých věcí. Není nějak potvrzený, co by to bylo, ale spekuluje se o tom, že tohleto může být nová grafická karta, což by mohla být například 3080, protože tady vidíme 11 paměťových čipů. Zajímavé je to, že doposud, když byly grafické karty osazené 11 čipama, například 2080 Ti měla 11 GB paměti, protože to byla ořezaná, byla ořezaná proti úplně nejplnější verzi, která měla možnost osadit 12 čipů, tak to bylo tak, že tam bylo jedno místo pro čip neosazený, ale to místo tam bylo, zatímco tady to vypadá, že už i z výroby se počítá s tím, že tam bude jenom
11 z těch čipů. Neboli to by odpovídalo tomu, že asi počítají s tím, že v takovýhle verzi to budou prodávat úplně pořád a pravděpodobně bude nějaká verze nad tím a ta nejspíš bude mít rovnou těch svých 12 čipů. Další věci asi tady není potřeba moc řešit, jako například ty napájecí konektory, tohleto může být ještě totálně předprodukční kousek, neboli ano, pokud by tam byly 3 8 piny, bylo by to fakt hodně, ale nebylo by to na druhou stranu ani nic hroznýho. Trošku zajímavá věc tady je tohleten Novelink Must, tohleto konektory na Novelink, tam se fotka. Srovnání, tady vidíte 2080 Ti, to má takhle silně asymetrický, zatímco 3090, to, co by se mohlo jmenovat 3090, tady scroll nahoru, tak to tady je trošku symetričtější. No, jinak, informace, který za poslední tak nějak jako týden se dostane na povrch, byla nějaká prezentace Micronu. Micron je výrobce paměťových čipů a v té prezentaci bylo, že uvedl GDDR6X paměti, což a uvedl je právě pro NVIDIácký grafické karty a byla tam zároveň i tabulka, že GeForce 3090, která bude mít 12 paměťových čipů, tak udělala 1GB čipy. To by znamenalo, že nějaká základní kapacita by mohla být 12 GB paměti. Pořád jsme v oblasti spekulací. Dokonce ani ta prezentace Micronu nemusí být možná úplně pravá. Když jsem se koukal přímo na stránky Micronu, tak už to tam nebylo, ale je možný, že to je pravý. Každopádně v té zprávě Micronu bylo i to, že v roce 2021 by měli uvést 2GB čipy, což by mělo umožnit zdvojnásobení kapacity. Takže je klidně možný, že to právě píšu, že tyhle ty grafické karty, například ta 3080, pokud skutečně ten plošný spoj, který jsme tady někde viděli, tohleto, pokud by to skutečně byla 3080, tak je klidně možný, že to teď bude uvedený 17GB paměti, to je pravděpodobný, ale na druhou stranu je možný, že Nvidia za rok řekne, heleďte se, my tady uděláme novou vybavenější verzi 3080, bez má 3085 nebo něco takového a dáme tam dvojnásobek kapacity paměti. Většina her pořád ještě není kapacitou paměti omezená, ale už se začínáme dostávat na to, že v nějakém 4K rozlišení s velmi kvalitníma texturama bychom na kapacitu paměti mohli narazit. No, tak další věc je ta, že pořád nevíme, co bude nějaký ten top model, ale pravděpodobně budou mít asi 12 nebo 24 GB paměti. To jsou taky informace, které ještě nejsou vůbec potvrzené. Slyšel jsem jednak informace o tom, že by měli mít 12 čipů, což by mělo znamenat s těma gigabajtovými čipama 12 GB paměti. Ovšem, taky jsem slyšel o tom, že ten plošný spoj by měl mít možnost ty paměti osadit z obou stran. To znamená, že by tam mohlo být 24 čipů pro 24 GB paměti. A čistě teoreticky, pokud by se tam dali ty 2 GB čipy, tak by to mohlo být 48 GB paměti. Tohle to uvidíme. To uvedení má být za 16 dní, ale jsou 2 týdny zhruba. Takže asi nemá smysl úplně totálně spekulovat. Každopádně, taky jsem slyšel o tom, že by možná ty grafické karty měly být, ten top model, že by měl být možná podstatně drahý, jakože $2000. Pokud se nemýlím, tak v současnosti, kolik stojíte tam v současnosti? $2000, $3000, možná $3000. Tak každopádně, pokud bych měl odhadnout, jak by to bylo s výkonem, tak pravděpodobně 3080 bude o něco víc, pokud budou ty názvy takhle, bude pravděpodobně o něco výkonnější než 2080 Ti. 10%, 20% maximálně, něco takové bych typnul. A 3090 pravděpodobně bude víc výkona. O 30%, možná až 50%, taky uvidíme. Neboli, ono to může být klidně tak, že tu 3080 uvedou na trh, dejme tomu, bude mít stejnou kapacitu paměti jako 2080 Ti a udělají o něco levnější než 2080 Ti. 2080 Ti v současnosti stojí, řekněme, $12,
tak tuhle tu kartu můžu udělat třeba za 1000 dolarů. No a tím pádem, a pořád to bude výkonnější než ta karta za 1200 dolarů, neboli pokud vydají ještě něco výkonnějšího, kam například konkurence v podobě AMDčka ještě nedosáhne, to taky uvidíme, co převede AMDčko, tak to bude stejně jako při minulý generaci. Nemáte tam žádnou konkurenci, tak tam můžeme nastřelit prakticky jakýkoliv ceny, protože bohatých lidí, kteří si můžou dovolit dát o 10 000 víc za grafickou kartu, existuje dost. A kdo bude chtít to nejlepší, tomu dnes bude nic jiného, než dát třeba o 800 dolarů víc proti současné generaci. No opakuju, tohle to jsou všecko spekulace, které nejsou nějak potvrzené. Další informace je ta, že 2.9. by měl Intel uvést víc informací o nastávajících procesorech Tiger Lake. Tohle to jde trošku mimo moje zaměření, protože ty procesory by měly být notebookový. Ale zajímavý na tom je to, že by pravděpodobně už měly mít integrované grafiky takový ty XE, neboli to, co Intel momentálně vyvíjí jako samostatný grafické karty. A takže bychom se možná mohli podívat na něco podstatně pokročilejšího, než to, co měl Intel jako integrovaný grafiky doposud. Tohle to, jak říkám, to je integrovaná grafika, neboli to ještě nebude dosahovat takových výkonů, jakých by mohly dosahovat nějaký samostatný grafický karty, ale myslím si, že samostatný grafický karty Intelu s nějakým slušným výkonem, to je pořád otázka minimálně roku, pravděpodobně 2-3 let. Pokud to Intel zase neodpíská. No jinak další věc, co byla uvedena, nebo co je informace, že bude uvedena, je chipset A520 od AMDčka. Tohle to je takovej ten nejlowendovější chipset, který není pro normální nadšence nějak zajímavý. Za prvé neumožňuje přetaktování a za druhý je omezený různýma věcma. Má menší množství nějakých PCI Express linek, má především PCI Express 3.0 proti 4.0. Tak když to srovnáme s aktuálníma chipsetama AMDčka, neumožňuje osazení dvou grafických karet a tak. Neboli je to asi celkem bez problému na použití s nějakýma nepřetaktovanýma procesorama pro kancelářské použití, ale řekl bych, že pro mě to je celkem na nic, protože já to pořád chci o nějakých těch 5-10% přetaktovávat, aby tam byl výkon navíc. No a jinak další informace. Já jsem měl pocit, že to už jsem říkal minule, ale nějak jsem to tady měl napsaný u tohoto streamu počítačích, tak jenom, že je informace, že CES 2021 je zrušený. Já tady píšu, že to je to na začátku roku, protože asi furt pletu CES a Computex, jakého bude na CES, tak já jsem úplně ztracený. Neboli to je zrušený. Takže pravděpodobně zase budou probíhat nějaký tak nějak předváděcí akce formou toho, že výrobci udělají nějaký video na YouTube, případně udělají nějakou videokonferenci s nějakýma médiama, a ty média to prezentují. Tak, to je tak všecko. Prosím, pište dotaz do chatu. Zdravím všechny, zvuk OK, to druhému děkuji za 2 roky v kuse. Nebo nevím, jestli v kuse za 2 roky. Ahoj, zdravím. Otázka. Měl bych 2 otázky. Za prvé. Počítač po zapnutí zobrazí logo a rebootne se sám od sebe. Ten je logo. Do BIOSu se lze dostat, ale třeba nainstalovat operační systém je nemožné, protože se rebootne. Za druhý, myslí, že vydání 3000 rady grafických karet půjdou ceny grafy jako 2070 super dolů? Díky. Zobrazí se logo. Nevím logo čeho. Logo na bootovací logo Windowsu nebo logo základní desky. Nevím přesně co. Do BIOSu se lze dostat, ale třeba nainstalovat operační systém je nemožné, protože se sám od sebe rebootne. Nevím přesně, o co jde, je teoreticky možný, že máš skutečně nějakou hardwareovou závadu, co já vím třeba na pamětech, nebo máš špatný instalační médium, nevím. Na tohle to by bylo potřeba se podívat podrobně, to nejsem schopný takhle říct. Myslím, že obecně to v hardwareu funguje tak, že když je vydaná nová generace grafických karet, zpravidla v tu dobu už je několik týdnů nebo i měsíců zrušená výroba předchozí generace, tím pádem už se jenom doprodávají skladové zásoby a těm oficiálně cena většinou neklesá, ale může to být tak, že nějaký prodejce, který má poslední 4 kusy skladem, tak tu cenu sníží, byť by na tom třeba i měl nějakou ztrátu, aby se toho zbavil. Myslím si, že obecně se s tím nedá počítat, myslím si, že spíš se vytratí.
ještě jedna. Nemůže se stát, že by Ryzen 5600 bottleneckoval grafickou kartu řady 3000. Jako vždycky záleží na konkrétním užití. Pokud se bavíš o tom, že se budeš koukat na film, tak to není žádný omezení. Pokud se bavíš o tom, že ta bude ta nejvýkonnější grafická karta, dejme tomu, že se bude jmenovat 3090 a bude to hra, která už v současnosti fakt využije 8 fyzických jader, nějaký vlákna k tomu, tak tam už to může být omezující. Určitě už v současnosti se dostáváme do situací, kde 8-jádrový procesory jsou výhodou. Jaký byl tvůj první počítač? Co si postavil sám? Já plánuju udělat video o tom, tak nějak o historii mých počítačů. Můj první počítač, bych řekl, že to bylo tak v roce třeba 94 plus minus rok. Byla to 386, měla 40 MHz rychlost a když člověk vypnul turbo, tak to běželo na 10 MHz. Mělo to 4 MB operační paměti, 106 MB pevný disk. Jediná věc, co mi z toho zůstala, je tadyhle magnet, který používám, když potřebuji zmagnetizovat špičku šroubováku. No, takže tak. A první počítač jsem sám postavil. Já si nejsem úplně jistý. Já bych řekl, že předtím, než jsem si udělal živnost, tak jsem stavěl počítač kamarádovi a rodičům. Nevím, který z toho byl dřív. Každopádně oboje to byly celkem obyčejný kancelářský počítače, jakože to pro rodiče to byl úplně kancelářský počítač. Tam byla podle mě nějaká integrovaná grafika. A to pro kamaráda to byl míň výkonný počítač, ale už celkem slušnej, že měl třeba samostatnou grafickou kartu. A to bych tipnul, že to bylo v roce 2005, něco takového. Což je teda to, že jsem to postavil úplně od začátku, jinak už asi nějakou dobu předtím, nedokážu říct kolik let, jsem se hrabal ve svém vlastním počítači, který jsem ale si teda ještě nestavil sám, to mi postavil bratr spolužáka z Gimplu, někdy v druháku. GeForce 256, budeš první stavbu s novýma grafikama streamovat? To nevím, jestli to budu streamovat, ale rozhodně vždycky, když takhle vyjde nějaký nový hardware a pokud mám čas, Sicarius, už to bude rok, 11 měsíců, díky moc krát. Nevím, jestli to budu streamovat, anebo jestli bude jenom video. Jestli se ptáš na tenhle ten rozdíl, takže jako kdybych si měl tipnout, tak spíš to nebudu streamovat, spíš z toho bude jenom záznam to video, ale vyloučit to nemůžu, ale řekl bych, že třeba jako 80% nebo víc je na to, že to bude jenom záznam na YouTube. Ale jinak takhle vždycky, když je nějaký nový hardware, tak pokud na to mám čas, tak se snažím udělat video. Wow, to je strašně dlouhý. Jinak bych otázky... Předem děkuji za odpověď, za prvé. Co říkáš na tuhletu základní desku? Jak je to s tím omezování rychlosti? Asi stačí, když bude použitý M2 SSDčko, po případě jaký M2 slot omezuje rychlost SATA portu, jaký port na zdroji určený pro napájení procesoru na základní desky? Stejný název, tam jsou na základní desce asi 2,8 piny, zdroj 750W. Jestli ještě budou volný porty na grafickou kartu, pokračování další zpráva. Jestli budou volný na grafickou kartu, na základní jsou 3 M2 sloty, je možný, že jeden M2 slot je nefunkční, čeká na podporu nových procesorů. Tak, řekl bych, že ano, schválně se to otevřeme. Takže první věc, koukneme na specifikace. Já se základníma deskama MSI nepracuju, neboli tady na těch stránkách se vyznám nejmíc ze všeho. Jako já bych řekl, že za 15 let, co dělám počítače, jsem použil 3 nebo 4 základní desky MSI, když zrovna bylo něco konkrétního, co jsem potřeboval. A ty desky tam sobě měly. Takže co to chceme? Storage. 3x M2. A tady máme PCI Express SATA. Tady je poznámka 1, poznámka 2, takže poznámka 2. Tohle, tadyhle ta věc, neboli pokud tam náhodou budeš mít SATA SSDčko ve slotu 1, tak ti to vypne SATA, tadyhle SATA konektor. Znovu opakuju, SATA a SATA.
Pokud tam budeš mít nové SSD, nemělo by to mít vliv. Za druhý, pokud dáš jakýkoliv SSD do M2 slotu 2, tak ti to vypne SATA konektory 5 a zároveň 6. Vypadá to, že tato M2 3, ta není nějak omezená. To je zajímavý. No, to je zajímavý, ale jako, jakým způsobem fungují M2 sloty na platformě Intel? Fungují tak, že všechny jsou tažený přes chipset. Já jsem to někdy kreslil, to teď už to nebudu kreslit. Takže je to tak, že procesor komunikuje s chipsetem, to čemu se říká chipset, on to není už chipset, a ten potom rozděluje PCI Express linky na všecko možný. Z procesoru jdou linky přímo jenom do grafické karty, ostatní věci jdou přes chipset. A komunikace procesoru s chipsetem je momentálně pořád omezená na obdobu PCI Express 3.0, neboli maximálně nějaký 4 GB za sekundu. To znamená, že když osadíš všechny tři M2 sloty, a vypadá to, že asi je možný všechny tři M2 sloty osadit PCI Express SSDčkem, tak ať by to byly seberychlejší SSDčka, tak pořád součet rychlostí bude maximálně 4 GB za sekundu. Takže například, když budeš kopírovat z jedno SSDčka na druhý, tak pravděpodobně to bude maximálně 2 GB jakoby do chipsetu a 2 GB zpátky, to nevím. Rozhodně počítej s tím, že tam bude nějakým způsobem omezený, přes tam něco sdílí. A co jsi tam ještě říkal? Jaký port na zdroji je určený pro napájení procesoru na základní desce? No na zdrojích běžně bývá konektor, který je označený buď CPU, nebo EPS, nebo 4 plus 4, nebo něco takového, a ty jsou určený přímo na napájení procesoru. Vypadá to na první pohled trošku jako 8 pin pro grafické karty, ale ten tvar je tam trošičku jiný, neboli je možný to zapojit jenom správně. 750W, ten RMX. Dřív to bývalo tak, já nevím, jak máš tady tenhle ten zdroj, ale mám pocit, že dřív se dva 8 piny k procesoru u těch zdrojů dávali až od 850W zdroje. Zatímco k 750W byl jenom jeden 8 pin. Ale určitě už tak jako třeba dva roky je nějaká novější verze těch zdrojů. A ta má dva 8 piny procesorový už i u 750W zdroje. Jestli budou volný porty pro grafickou kartu. Nevím, jestli se teďko bavíš o zdroji. Tenhle ten zdroj je naprosto v pohodě vybavený na grafickou kartu, není žádný problém. Stejně tak, toto je normální grafická karta, se kterou nebude žádný problém osadit do této základní desky. Jdeme dál. Budou grafické karty řady 3000 dostupný, nebo budou po další dobu furt vykoupené, můj názor? Já bych řekl, že minimálně v té poslední generaci, možná i v té předchozí, to bylo celkem problematicky dostupný. Takže tak nějak očekávám, že to bude podobný. Ja. Byl tam problém v paměti. Nevím, o čem se bavíš. Zajímalo by mě, k čemu slouží na pevných discích ten čtyřpinový konektor vedle SATA konektoru? Čtyřpinový konektor vedle SATA konektoru. SATA HDD. Podíváme se na nějakou fotku. Obrázky. To je nějaká velikost. Velikost velká. Tohleto? Asi už to je. Tohle co myslíš, jo? To podle mě nějaký 2,5 palce vydistání není normální, ne? Je takhle, fakt, že tam něco je. Ale tohle to nevím, co je zač. Tohle to jsem nikdy nekoukal. Je to zajímavý, že tam fakt je všude. Nevím, co to je. Já bych řekl, že to možná bude nějaký konektor pro aktivitu pevného disku, ale musím říct, že tohle to jsem fakt nikdy nezjišťoval. Rozhodně já to nezapoju nějak. Já tam zapoju napájení data, tohle to vůbec. Takže nevím, co to je, ale rozhodně to není důležitý. To nevím, co je. Zdraví, mám nezvyklý dotaz. Předělal jsem si počítač do nový skříně. Předtím všechno OK. Po předělání nebyl jeden disk vidět jako připojení. Zkoušel jsem mi napájecí desku, napájení disku,
i datový kabel a nic. Pak jsem zkusil disk zapojit externě přes ní počítač a byl funkční, ale interně stále nefunguje. Nějaká radši by mohla být, ostatní disky v počítači fungují. Zkoušel jsem vyměnit napájení disku i datový kabel a nic. Přes jiný počítač a byl funkční. Podle to mi není úplně jasný. Nevím přesně, co to může být. Zase věc, která mě napadá, jestli... Já netuším, co máš za hardware. Vůbec neřík. Nějaký divný zvuk, komu to funguje normálně? Okay. Někdo minule, myslím, že to bylo, hlásil problém se zvukem, když používal nějaký starý Firefox. Zkus použít jiný prohlížeč nebo restartnout stream. Věc, která mě zase napadá, ačkoliv nevím, co máš za hardware. Takže jestli například si neudělal přesně to, co jsem tady před chvilkou popisoval u té základní desky, že si například M2 SSDčko dal do nějakého konektoru, který ale deaktivuje nějaký SATA konektory. A je možný, že potom ten disk zapojuješ do toho deaktivovaného SATA konektoru. To je věc, která mě napadá. Takže můžeš zkusit to dát do jiného konektoru na základní desce. Další věc, typicky taková ta křížová, že? Neboli zařízení, který 100% funguje, zkus napojit na tyhle ty napájení a data. Jestliže to taky nebude fungovat, pravděpodobně bude problém někde jinde než v tom samotném disku. Neboli buď v napájecím kabelu nebo datovém kabelu, případně na té samotné základní desce. Jestliže říkáš, že ten disk ti funguje v jiném počítači, pravděpodobně to bude právě něco takového. Neboli buď kabely, to je výjimečný, to je velmi výjimečný, anebo jsi to blbě zapojil na tu základní desku. To musel bych to vědět úplně přesně. A tady nevidím žádnou otázku. OK. Zdravím. Nedávno jsem kamarádovi dělal upgrade počítače. V podstatě nový počítač, jen se použili stávající disky a zdroj, jelikož byl kvalitní. Počítač mu prvé skládal nějaký starší pán, který si zjevně myslel, že má ve všem pravdu. Narazil snad na mnoho kuriozit. Jednou bych chtěl vypíchnout kabely ze zdroje, které přebývaly. Spletl jako vánočku ze tří větví, prýkoliv kvíble managementu. Zajímalo by mě, jestli tak třeba dřív dělal, myslím, že taky viděl. Ne. Jako, já bych řekl, že někdy úplně dávno, před 20 lety, nikdo neřešil, jak to v počítači vypadá. Neboli prostě byl nějaký chuchvalec v počítači. Potom, když začaly být tak nějaký recenze a byly tam fotky a dejme tomu redaktoři říkali, jo, tohle to nevypadá úplně dobře, tak lidi to začali nějakým způsobem vyvazovat. A řekl bych, že nejstandardnější věc je vzít takový ten svazovací pásek, umělohmotnej a buď to k nějaký straně skříně, jakože uvnitř ve skříni, to nějak přichytit, a nebo dejme tomu z těch všech kabelů udělat nějaký chuchvalec a ten stáhnout. Že by někdo splejtal kabely, to není normální. Chtěl bych si pořídit nový počítač v září. Myslíš, že mám šanci sehnat nové karty od NVIDIA? Myslím, že máš šanci, jak velkou, to nevím. Utáhne ti to WoW Classic, nevím, co se ptáš. Zdraví, měl jsem tenhle dotaz už dvakrát. V komunikačních programech Discord TeamSpeak mě jde strašně tlumeně slyšet. Zkoušel jsem přeinstalovat ovladač, všechno se mi vymaxovat, nic nepomohlo. Naprvé mám období, kdy jsem v podstatě koupil nový počítač AMD 2600. Základní deska, 16 GB rámky, 1660 Ti, Windows 10 na starším počítači, starý bulldozer, základní deska od 2 GB, jsem tenhle problém nikdy neměl. Může být problém v základní desce, nebo to je nějaká chyba ve Windows? Já bych řekl, že zase netuším vůbec, co máš za mikrofon, netuším, co používáš, netuším vůbec, co používáš za zařízení, ale já bych si tipnul, že to s největší pravděpodobností bude nějakým nastavením ve Windows. Někde, já myslím, že tohleto s tím mikrofonem velmi pravděpodobně někde budeš mít zaškrtnutý nějaký automatický upravování hlasitosti, ale jestli to bude někde přímo ve Windowsích, nebo jestli to bude v těch konkrétních programech, to nevím. Ale řekl bych, že s největší pravděpodobností tohleto bude záležitost softwarová. Chtěl bych na tom rozjet, bude to možný, nerad bych to hrál, nevím pořád, o čem se bavíš, nevidím tady žádný tvůj předchozí zprávu. Ahoj, mám grafickou kartu 5700 XT a jsem ve skříni limitován tloušťkou chladiče. Bude pro mě výhodné upgrade na nějakou
z RTX 3000 grafiku používám nejvíc na hraní, děkuji. Bude pro to výhodné. Výhodnost si každý musí pořešit sám podle toho, jaký má požadavky a jaký má finanční možnosti. Jako pokud nemáš na jídlo, tak to pro tebe není výhodný dělat. Pokud ti přebývá někde 20 milionů, kup si tu nejvýkonnější grafickou kartu, ať máš největší radost. Asi konkrétně si to nejsem schopný říct. Pokoušel se někdo napájet 12. čip na 2080 Ti? Nevím o tom. Dobrý, neznáte nějaký program, který by byl schopen regulovat otáčky ventilátoru přímo dle teploty jednotlivých komponent, například, že by řídil dle teploty procesoru, jeden teploty, podle teploty grafika a tak dále. Dostal jsem radu, že bývají programy přímo základní deskám, který desce však takový program není. Je možný použít program od desky jiného výrobce, nebo dáte nějakou univerzálnější alternativu třetí strany? Máš tady základní desku, MSI, něco? Existuje program, který se jmenuje SpeedFun. Ale ten není jako dokonalý. Občas se stane, že vyjdou nějaký nový základní desky a ten program proto třeba není aktualizovaný. Takže tak. Já bych ti doporučil kouknout se na tenhle ten program a jinak například to třeba ani není programem k základní desce, ale občas je to tak, že přímo vlezeš do BIOSu a tam si nějakou křivku můžeš nastavit. Koukni se na SpeedFun, třeba ti to pomůže. Tvůj kámoš tvrdí, že hodil joystick do monitoru, stáhnul nějakou aplikaci, za co je to možný? Byl jsem máš možnost. Podle nejnovějších informací má mít RTX 3080 10 GB paměti, frekvence jádra má být něco. Ale tohleto, já bych řekl, že když se dneska podíváš na informace ohledně paměti, tak uvidíš 4 různé spekulace a pravděpodobně jedna z nich bude správně. Já rozhodně netvrdím, že to, co já jsem tady napsal, je to jediné, co je možný. Jako i 10 GB je možný, i 11 GB je možný. Jestli tato fotka není nějaký totálně největší fake, ale je reálná, tak bych řekl, že 3080 by to mohla být. A tím pádem by bylo dost pravděpodobné, že to bude 11 GB. Ale teď už jsme tak blízko vydání, že je úplně jedno, jestli to bude 1 GB sem, 1 GB tam, jestli ta karta bude jmenovat tak nebo ona. Určitě to je jedna z možností, jak to bude. Ale tak nějak si myslím, že těch 11 GB je pravděpodobnější. Zdravím tě. Stavím si počítač na hry a občas stream. Nevím, co by bylo lepší. Rozhoduješ se mezi Ryzenem 2700 a Ryzenem 3600. Nemáš v plánu taktovat? Děkuji za odpovědi. Já bych řekl, pokud máš peníze na to pořídit si 8-jádrový procesor, pořídil bych 8-jádrový procesor. Zajímavý je to, že Ryzen 3600, přestože je 6-jádrový a ne 8-jádrový, tak má všejádrový výkon skoro stejný jako ten 8-jádrový Ryzen 2700, neboli ten Ryzen 3600 má celkem významně výkonnější jádra, ale pořád je to jenom 6 jader. Neboli pokud ty říkáš, že občas i streamuješ, spíš bych to viděl tak, že hold, hry ti pojedou maličko pomalejc, ale budeš tam mít nějakou rezervu na stream, takže bych vzal to 8-jádro. Pokud bys věděl, že nikdy streamovat nebudeš, seš to jenom na hry, tak myslím, že tenhle ten procesor je úplně dobrý. Dotaz 601. Zobrazí se značka základní desky. Myslím, že by to byla chyba grafické karty. No, to přetrvává. Deska je na reklamaci. Vypadá to, že v ní problém nebude. Napsal, že to převeze ze servisu. Myslím, že to špatný procesor nebo ramka, ale nemáš možnost to testovat. Ale ani nevím, jestli ti to dřív fungovalo, nebo ti to po 4 měsících začal dělat ten problém. Obecně řečeno, výhoda
koupit si hotový počítač někde je ta, že potom máš záruku na celek, neboli jim dáš počítač a oni ti to nějakým způsobem opraví a nemusíš to řešit. Jinak, když si to člověk postaví sám, ano, má to levnější, ano, má to víc pod kontrolou, ale potom taky, pokud nemá prostředky na troubleshootování jednotlivých komponent, tak s tím má problém, neboli pravděpodobně ti potom třeba nezbyde nic jiného, než nějakému servisu nebo tomu prodejci zaplatit za to, že ti to diagnostikují a opraví. Konečně jsi našel volnou chvíli a chtěl bych ti po roce velice poděkovat za obsah, který tvoříš. Rozšířil si tvé obzory a díky tobě teď mám na stole počítač s vodním chlazením na míru. Hliníková řada a účel plní a je tiché. Sám jsem si to postavil. Nyní jsem úplně soustředil na své studentské povinnosti a nezbývá nic jinak, než ti pořád hodně štěstí s podnikáním. Díky moc krát. Na Notesu ti nefunguje zvuk, máš podezření, že ti odešla zvuková karta. Zajímalo by mě, jestli je nějaký program nebo způsob, jak zjistit funkčnost zvukové karty. To asi nedokážu říct úplně přesně. Jako, já bych to řekl takhle. Zkus si pořídit nějakou USBčkovou zvukovou kartu. Neboli, asi to vypadá jako fleška, ze který jde jack. A zkus tam zapojit, dejme tomu sluchátka. Jestli to bude fungovat, tak pravděpodobně není chyba nikde na straně softwaru. Pravděpodobně to bude hardwareový problém. Ale jinak nějaký otestování, to nevím, jak by to mělo poznat. Ještě věc, co mě napadá, je, můžeš si otevřít správce, jak se to jmenuje, správce zařízení. A pokud tam bude vykřičník u zvukové karty, tak je možný, že tam bude nějaký problém, který by mohl být odstranitelný. Ale jinak je dost možný, že to bude hardwareový problém, co mám proti základním deskám MSI. Píše se jeden otazník na konci otázky. Asi proti němu úplně konkrétně nemám nic konkrétního. Hold. Člověk vždycky pracuje s tím, s čím začal, do té doby, než mu to přestane nějakým způsobem vyhovovat. Já jsem úplně původně, někdy v tom roce 2006, začal na základní deskách Gigabyte. Potom jsem to, kdy to bylo? Já bych řekl, že tak někdy, když začali high-endový, co to bylo? X79? Řekl bych, že na X79 platformě jsem potom rozšířil značky, které používám ještě na Asus. A od té doby jsem tak nějak na Intel používal i Asus. Především na ten high-endový, ale i na nějaké mainstreamový. A myslím, že jak vyšel Threadripper, tak jsem začal používat i základní desky ASRock. Nebo teď používám tyhle ty tři značky a zatím jejich nabídka mi vyhovuje. Pokud se stane to, že nějaký požadavky, které budu mít, nebude ani jedna z těchto značek splňovat a zároveň MSI bude mít v nabídce něco, co to bude splňovat, ale použiju MSI. Jako já nemám žádnou zbytečnou předpojatost. Jde ti zvuk funguje. No, tady se píšete spolu. Ahoj, chci se podívat o zkušenost. Před několika měsíci jsem si složil počítač. Základní deska Asus B550, 32 GB RAMky, procesor 3800XT. Několikrát jsem zabil performance a memory testy, všechno OK, UEFI nejnovější. Děje se mi takový UFO, že jednou z pěti zapnutí počítač zůstane svítit na základní desce drámletka. Občas to při probuzení ze spánku se natvrdo restartuje. Už jsem dostal i blue screen, nějaký tip, co s tím. Už mi napadá koupit jiný paměti, jestli to bylo, co máš zaplatit, 36 MHz. Rozhodně problémy s probouzením můžou být nějakou nestabilitou. Když dělám testy před předáním počítače zákazníkovi, tak právě mám jeden z těch testů oskoušet, jestli funguje probouzení počítače, protože už se několikrát stalo, že předaktování sice bylo stabilní při normální práci, ale už nebylo tak stabilní na to, aby se to zvládlo probudit. Takže občas je hold potřeba například snížit frekvence, protože nefunguje spánek. Takže první věc, co můžeš vyzkoušet, je snížit frekvenci paměti. Nemusíš ani kvůli tomu nutně kupovat jiný paměti. Můžeš zkusit snížit frekvenci procesoru, případně zvýšit napětí.
to si píšete spolu. Mám celkem poslední zkušenost s deskami Gigabyte, OK. Zdar, jak jsme řešili to padání při zátěži, tak už to je vyřešený. Dělali to LED RGB pásky a kasa po minutí už funguje bez problémů. To je hodně zajímavý, že počítač, já si nepamatuju, co to bylo zač, ale že počítač padal a ovlivňovali to RGB pásky. To jsem ještě neslyšel, ale určitě to je možný. Co to bylo? Už je to dávno, tak jako před 8 lety nebo něco takového. Jsem předal počítač, který samozřejmě fungoval, tady všechno jsem otestoval. Předal jsem ho zákazníkovi, ptal jsem se, chcete s ním pomoct zapojit? Říkal, ne, nepotřebuji zapojit. Tak jsem mu to jenom předal s celou krabici a odjel jsem. On mi za hodinu volal, helejte se, mně nefunguje, počítač nefunguje, něco takového. Tak jsem přijel, koukal jsem na to, říkal si, to je divný, jsem to tady kontroloval u sebe, jakože to nefunguje. Skutečně, jako počítač naběhnul, ale nefungoval obraz na monitoru. Tak jsme to zapojili přes HDMI, to byl DisplayPort kabel, tak jsme to zapojili přes HDMIčko, všechno fungovalo. Ale on to chtěl přes DisplayPort, už si nepamatuju proč. A tak jsem si říkal, no tak já přivezu kabel, s kterým jsem to testoval tady u sebe, to není možný přece. Přivezl jsem svůj DisplayPort kabel, všechno fungovalo. Neboli problém byl v tom, že on měl nějaký divný DisplayPort kabel. Takže i věci, které by člověk... Já přemýšlím, jestli jenom nefungoval obraz, anebo jestli to úplně znemožňovalo zapnutí počítače. Bylo to fakt divný tehdy. Takže jednou za 500 případů se skutečně stane i nějaká takováhle úplně zvláštní závada. Piny na disku jsou pro jumpery podobně jako u IDE disku, například nastavení nižšího proudu pro rozběh disku zapnutí, které se připojí přes USBčko. Zajímavý. Šipička. Poradil bys mi grafiku k procesoru i5-6500 GB rámky, chci hrát na full 60 Hz, full high definition 60 Hz. Zajímá mě, jestli si vzít něco nového, nebo z bazaru limit je 5000. Obecně, když máš menší cenový limit, tak bych řekl, že bude výhodnější vzít si nějakou jednu generaci starou kartu z bazaru. Bazar, to znamená nějakou použitou, ať už to je z internetového bazaru nebo od nějakého kamaráda nebo něco takového. Obecně to, jestli teď vyjde nová generace grafických karet, tak to pravděpodobně bude mít za následek, že následující týdny a měsíce bude přibývat více grafických karet na trh, ten sekundární, neboli pravděpodobně i ty karty, co jsou už teď na bazarovém trhu, trošku zlevněji, protože se trošku zvýší nabídka. Ahoj, chtěl jsem si celkově vyčistit počítač, vyfoukání od prachu, nicméně jsem narazil na problém, a sice, že jsem měl počítač zhruba 2 roky v servisu a tam ti ten pán z nepochopitelného důvodu přilepil kablíky čelního panelu tavnou pistolí do konektoru na základní desce. Já si to bohužel všiml až teď. Je to nějak udělat, aniž bych zničil skříň nebo desku, v případě měl bych mu to vzít na vyřešení, případně ho nechal zaplatit škody. Jako nemám s tím zkušenosti s odděláváním věcí přilepený tamnou pistolí. Řekl bych, že v počítači jsem tamnou pistolí něco lepil tak 2x, už nevím z jakého důvodu a co to bylo, ale to fakt není něco, co se normálně používá. Řekl bych, že není správně řešit s někým jiným, jestliže máš problém s nějakým člověkem. Řekl bych, že když už to řešit, tak by to mělo být napsat mu, hleďte se, tady je to přilepený tavnou pistolí, já to potřebuji oddělat, vy jste to tam přilepil tavnou pistolí, jakým způsobem tam oddělat. Předpokládejme, že pán to udělal s dobrým úmyslem, že si říkal, ono to běžně vypadává, já to tam zalevím, ať to nevypadává, ale tím pádem by taky měl být schopný vyřešit situaci, když je potřeba něco vyměnit. Jakým způsobem to udělal? Jako, ono je to pravděpodobně přilepený jenom do takového toho rámečku. Schválně. Je to nějaká galerie. No, to je ale blbiliány, čili je čelní pana.
by to bylo tady? To je asi čelní panel, no to vypadá trošku zvláštně, ale je to čelní panel tohleto. A tak, já jsem si myslel, že tam je tenhle ten rámeček, jestli tam není ten rámeček, já bych řekl, že to nějakým způsobem půjde odjednat to. Jako první věc, jestli si myslíš, že tam hrozí nějaký nebezpečí, kontaktuj toho člověka, co to udělal a domluv se s ním. Druhá věc, pokud to není v záruce, pokud ten člověk nekomunikuje, prostě vezmeš na sebe riziko, tak si myslím, podívej se na to pořádně, jestliže pod tím nejsou přilepeny nějaký součástky, který by s tím teoreticky mohl urvat, tak by neměl být problém to z toho nějak sundat. Prostě opatrně se to trošičku vyvyklá a bude. No já říkám, tohle to jsem nikdy neřešil. To vezmu zpátky. Existuje program Argus Monitor, ten stejně jako Speedfan neumí komunikovat, přesně ovládat ventilátory, které jsou řízeny některými čipy, které jsou monitoring ventilátorů a tak dále. Já jsem ten Speedfan používal dávno celkem. Dokonce jsem to používal i na regulaci vodních okruhů na míru, ale potom byl problém. Tuším, že když vyšla X299 platforma intelácká, že právě, nevím, jestli to byly všechny ty základní desky, nebo jenom ta konkrétní základní deska, co jsem měla, že to neuměl regulovat. Hrastí tady na jiném počítači, zvuk vysílání, takže není skoro rozumět. Ale pravděpodobně bude problém jenom na tvojí straně, protože tady je 37 minut od začátku streamu a nikdo jiný zvuk neřeší. Nevím, co budeš mít za problém. Jestli nemáš problém s reproduktorama, nevím. Ten pán ze servisu vyřešil celá špatně, byť některé filmy, co se tady počítače dělají, budu tam zane... No, tohle to jsou nějaký varianty, co jsem říkal. Já, hele, vypadá to, že už se začíná blížit ke konci. Dneska to možná bude jenom krátký. To je možný zvuk zlobí na dvou různých počítačů, což je divné. To je divné. Na té fotky není 3080, 3090, je tam 12 modulů. 12 je dole u PC Express, ale je tam cenzura, modul je označený. Jo? To zase tak nevypadá. Tady jo. Jako, rozhodně bych zatím s žádnou jistotou netvrdil, o jakou kartu se jedná. Pokud by to byla karta, která skutečně bude mít 3 osmi piny, pravděpodobně by se jednalo o nějaký top model. Ovšem, co se týká nějaký, můžu to otevřít? Co se týká nějaký možnosti, že by tady byl paměťový čip, to se mi moc nezdá teda. Jako, to se mi fakt moc nezdá. Máš když tak ještě nějakou fotku? Já jsem taky viděl něco, kde bylo... Počkat, schválně se podíváme. Teďko jsme totálně v oblasti spekulací. RTX 390 PCB memory, schválně. RTX 3900, 3090. Obrázky. To je ono. No. Tak jako, sice to tady je. Na tom obrázku. Ale jako, jde o to, jestli tomu věřit nebo ne. To jsou nějaký maličkatý věci, který přemýšlím, jak moc se podobají věcem, které jsou kolem těch čipů. Jako, mně se tohle to moc nezdá. Já bych řekl, že tady není zas tak moc rezervy na to. Co je tohle to za nějakou přiblížení? No? Jo, takhle, to je přesně ono. To těch M506. Ale vyloučit toto nemůžu. Zdálo by se mi to trošku zvláštní, protože ten paměťový čip by sahal jako už hodně takhle dolů. Ale myslím si, že není potřeba tohleto nějak jako totálně řešit. Je možný pravděpodobně oboje. Hledal jsem na zdroj Corsair RX 850. Našel jsem tam jenom jeden osmi pin a je nějaký nástroj, který má dva osmi piny.
Schválně. Ty RX 850. Ne, to je R850X. R850X. Je to tak, že? Čekat. RM850X. Takhle se to jmenuje. No, a když se tady koukneme přímo na tohleto, tak tady určitě bude nějaký seznam kabelů. Package contents, to je jedna věc. Hele, tam jsou kabely. Jak to, že tady zase nefungují šipky? Takže tady jen to vidíme. Vidíme to trošku blbě, jak to tam vypadá. Takže tady jsou dva konektory, tohle 100, tak to je 24 pin k základní desce. Tady to je 8 pin, taky 8 pin, tohle jsou 6 piny. Neboli kamkoliv do těch 8 pinů můžeš zapojit jak buď kabel pro grafickou kartu, anebo pro 8 pin procesorový. No, to na to jsem se koukal vzhůru nohama. Neboli toto je 24 pin základní desky. Tady všechny tyhle ty věci, co jsou 8 pinový, tak tam můžeš dát jak procesor, tak ta grafickou kartu. Ty věci jsou 6 pinový, tak to jsou buď Molexy nebo SATy. A tady dnes vidíme hromadu kabelů. Tak, podíváme se na to. 6 plus 2 pin, 8 pin. Takže jde vidět, co je v tom balení. Takže teoreticky až 3 grafické karty, které jsou 2 8-pinové a potom 2 8-pinové kabely k procesoru. Řekl bych, že tady z toho je to dost jasný. Zvuk už OK, bylo to prohlížečem, nevím proč, původně Mozilla, pak Edge, nikdo to nevysvětlí. Přemýšlel jsem zdvihnout napětí na těch pamětěch, aktuálně běží na 3,5V, na ta 1,4 nebo 1,45, nemůžu jí poškodit trvalé, je nějaká safe hranice napětí. No, obecně řečeno, DDR4 paměti mají svoji frekvenci definovanou jako 1,2 V, neboli 1,35 V už je přetaktování, tak nějak jako zvýšený napětí. A to se právě používá velmi často u XMP profilu, že to má nějakou zvednutou frekvenci a zároveň zvednutý napětí. Já bych ti doporučil spíš na to napětí už nesahat, nechat to na 1,35 V a jestli něco, tak v 100 MHz, 133 MHz, něco takového, snížit frekvenci. Nejdůležitější je zjistit, jestli je to těma pamětma. Neboli když tam dáš nějakou velmi základní frekvenci 2133 MHz, jestli se to tím opraví, abys věděl, jestli vůbec je potřeba řešit paměti, nebo jestli je to něčím jiným. Je zbytečný teď tady se trápit tím, jestli co je bezpečný napětí, když třeba to vůbec není pamětma. Plánu nákup herního monitoru s VA panelem s prohnutím. Samsung Odyssey G7, jaký máš názor na prohnutý monitoru, prý to lepší pro oči? Nemám s nima zkušenosti, já používám normálně placatý monitory a já bych řekl, že asi prohnutý monitory můžou být dobrý, když má člověk jeden monitor. Ale tím, že já mám 3 monitory a to tak nějak zahnutí je právě dělaný tím, že mám takhle jeden monitor před sebou a 2 jsou potom takhle otočený, tak já s tím nemám problém. Řekl bych, že asi pro jeden monitor, proč ne, pokud jich máš víc, tak už to je nic moc. Hele, vypadá to, že to je konec. Volil bych v dnešní době Ryzen 3, Ryzen 3600 a 2060 ETX 2060 nebo Ryzen 3300X a 2060. Hraní ve Full High Definition možná chvíli počkat nový grafické karty a nebudu doufat, že starší řada Radeonou podjedou. Určitě bych si nekupoval už v současnosti čtyřjádrový procesor, neboli ten 3300X. Ano, pokud je člověk silně omezený, není to špatný procesor, ale už existují hry, kde to je omezující. Já bych řekl, jestliže máš peníze na Ryzen 3600, klidně bych uvažoval i o tom, jestli si nekoupit ten starší 2700 Ryzen, který, jak už jsem odpovídal před chvilkou, sice je o něco slabší, ale má zase víc jader. Takže pokud bys to měl čistě na hry, ten Ryzen 3600, velmi dobrý. Pokud bys to měl i třeba na streamování, vzal bych spíš ten 2700.
obecně nevím, proč takhle trváš na tom Radeonu, na tý GeForce 2060. Vzhledem k tomu, že už existují i ty novější superverze, já bych se určitě zajímal i o ně, případně o ty Radeony, ale nebude to špatná karta. Jinak, jak už jsem říkal, myslím si, že Radeony by nemuseli jít cenou dolů. Přemýšlím, k čemu teďka konkuruje Radeon 5700 XT, nějaký 2070, že jo? Plus minus něco takového. A nebo ne, to možná 2080 až. No tak jako rozhodně to není špatná grafická karta a je pravděpodobný, že pokud by Nvidia vydala nějaký grafický karty, co já vím, dejme tomu se bude jmenovat 3070, která bude stát stejně jako dosavadní 2070, ale bude o 30% výkonnější, takže by to mohlo s cenama zahejbat. Na druhou stranu bych spíš očekával, že zase Nvidia bude uvádět produkty tím způsobem, že nejdřív uvede nějaký svůj top model, případně jeden model pod tím a potom chvilku nic, aby lidi, co chtějí něco nového, byli motivovaní si koupit tu dražší věc. Chceš RTX? No tak jestliže chceš RTX, tak v tom případě cena Radeonu by ti měla být úplně jedno. Díky za vysvětlení. Při prohnutém monitoru je důležitý, jak dlouho budeš od něho vzdálený. Tak. Ještě mám nám 10 sekund na to, jestli máte nějaký dotazy. Jinak, tenhle z té vyjedeme. Další stream o počítačích bude 6.9., což je za 3 týdny. Proč? Protože je podle mě padlý na hlavu dělat stream o počítačích něco jako den před uvedením nových grafických karet, protože bychom jenom spekulovali o věcech, co nejsou jasný. Takže lepší je pěkně si počkat na zcela oficiální informace a potom můžeme všechno zhodnotit. Nevali, příští stream o počítačích 6.9. Ještě jednou kouknu, jestli jsem to spočítal správně. Neděle, ano. Tak jo, teďko všechno. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se příště.